Možná už jste někdy zažili, že se vám na zahradě objevil obtížný hmyz. Agresivní včely nebo vosy nahánějí mnoha lidem hrůzu. V tomto případě je nejlepší zavolat hasiče. Jeden takový výjezd se nám pro vás podařilo zaznamenat. Tak ať vás něco nečokne, jo. Tam bych nešel dozadu vůbec. No to bude, no, ale já to potřebuji všem to rozebrat. On je taky pohledy. Ne tady lékárničku, ne sakra, oce. Ne, jenom vodu. Žena se mě dostala dovnitř, ničeho nic, víš. Tam ani špalec bez nic. Tady, dočku, tady. Ty bys to cest trošinku. To je dobrý, já jsem napiju a jdu zpátky. Já jenom nevím, jak se mě dostala dovnitř, víš. Jsem rád, že musel oběhnout, víš, aby mě tam nenalítli další. Jo, dobrý.